Nightmare on Elm Street, neboli Noční můra v Elm Street, je hra na NES, kterou právě spouštím. Z roku 89. Ne, nebude tohle Freddy. Cože, to dáš pro 4 hráče? Ale, šuvno. Ne, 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 dejte mě. Jen ten, že nahoře mám. Mě ubejvá životnost, nebo co? No jo, musím jít. Mě prvním tlačítkem skáču, druhým dávám pěstovky. Když ho zbiju. Zhebne, nebo ne. To už nedoženu. Měl bych si otočit ovládání, zase to mám v obráceně. Já chci mít vždycky skákání na druhém tlačítku. Aha, takže mi zabije ten rozbitý shooter. Ale co je tady cílem? Jít tady do baráku. Tohle mám určitě nějak zabít. A nebo půjdu furt dál, no, když mě tam lehce nechtějí pustit. Aha, on je půjdu. No ale kde mám teda životnost, když tamhle nahoře mi něco ubejvá? Z. To mě jako zabili už život. A teď chcípnu znova. Nějaký zombík. Když jsou různý baráky, já mám takový pocit, oh, to je efekt. Že do nich mám líst. Aha, teďka se změnila doba nějaká. Co to je lebzy? No dobře, ale... Já zkusím jít furt dál, ale mám takový pocit, že tady něco nedělám. Já mám líst určitě do těch baráků nějak. No vidíme, chvíli takhle půjdu, tam dojdu. Za chvíli budou, už mě bombardujou, zabíjej. Elm Street. Já tam prostě nevazu. No co, když dám jenom nahoru, to je nějaký úplně jednoduchý. Se mi nezdá, že by tady ty baráky byly jenom tak jen. Tak, ale začíná to tady být hustý. Tohle 3 rány, tady zase nějaký čukl. Jako je to furt těžší, ale pořád si myslím, že se nemá takhle jít dál. Ty ruce lezou ze země. Baráky tady nebudou jen tak. Což zničím ty ruce. Asi nezničím. A nebo že by se mělo furt takhle jenom jít. No, moc se mi to nezdá, ale zkusím to. Kolik mám životu? Ještě 2. Elm Street, hřbitov. Tady určitě můžu jít nějak nahoru. No. Nevím. Je to divný. Nějakým tlačítkem, který nepoužívám. Zaručení, že Freddy přichází. Freddyku. Víte, já jsem za celou dobu nic neudělal ještě. Jak tě mám asi zabít? Možná nějaký... 3 čárky má on, nebo já, nebo kdo? Spíš on. No, jsem ho trefil, ale nic mu to neubralo. Tak oni zabije na takovouhle dálku, že se ho dotknu. Můžu se připojit. Nechci se připojit, chci znova. Nejde to odmačkat. Tentokrát pořádně. Game over. Takže start pro jednoho. Zabiju hada. Tak.
je pauza. Místo toho tady nevymyslím. Můžu skákat málo a hodně. Že nic jiného tady nedělám. Ale tudy jsem přišel, to bych ještě chápal, že do tohohle baráku nemůžu. Tak půjdu a najdu druhý barák. Tak, tady je druhý. Že tady otravuje tenhle ten parchant, tak proto jsem tady nechtěl blbnout. Tak, teď když sem vyskočím. A nějak tam chci vlíst a něco tam najít a něco tam dělat. Jsou otevřený dveře. Nějak tam pauzou, selectem. Blbost, abych tam les selectem. No, tak nevím. Tak to mám jít jako opravdu pořád jenom dál. Vůbec nemusel nic zabíjet. Úplně. Hezky jsem to sejmul. Prostě bych jenom takhle šel. To je mnohem jednodušší, než je zabíjet. Nebo minimálně možná to jde na stejno. Tohle zrovna na stejno nevyšlo. Had tady vzadu, jo, co teď dělá? No tady jsou ruce, teďka se to změní a teďka tady budou ruce ze země. No, mě to nevadí, já půjdu furt dál. Třeba někam dojdu. Je mi to divný, že by tady byly takovýhle ty cesty, tady na hřbitov a nic. Ale může to tak být. No, nechci moc skákat rychle za sebou. Hlavně já stejně nikam nedojdu. No tady zase, to je prostě jasně dveře tak udělaný, abych do nich vlez. Mě to úplně vyzývá. Nikam jenom to nevede ani. Tam chci, puste mě tam. Aby se mohl chodit do dveří. Nevím. Nechcete, doufám, abych se zase díval na YouTube. Za chvíli přijde Freddy. Já ho mám uboxovat, jo, to je nesmysl. Tak to teda opravdu netuším. Tady bude nějaký skrytý ovládání zase. Zabít tu ruku. Nemůžu. Dolů, nahoru, nic to nedělá. Jsem namidlenej a když to takhle pauznu, nemůžu tady něco měnit? To nemůžu. Si můžu do nekonečna nabírat body. Ne, nemůžu do nekonečna, až přijde Freddy. Mě sejme, no. Freddy jde. Mě hodí rovnou k němu. Zabije mě a je konec. No, to bylo dobrý. A když se teda připojím a budu ho tady zabíjet, to je úplně trapně, protože lepší taktika tady asi moc fungovat nebude. No, možná bude. Vždycky přeskočí a otrfím ze zadu, jenže on má hrozně velkou kolizi, takže já do něj nabourám. Takhle by to šlo. On už má jenom dvě čárky. Jestli je to teda jeho životnost vůbec. Se bojím jít blíž k němu. No, pak na něj nedošáhnu. Tak tohle vůbec
bude asi rychlejší vydat to po Karlovsku. Jednu čárku má. Odešel. Co ani nezabil snad. No, a jsem zase tady. Tady mám prostě něco dělat. A on mě v tom akorát to opruzuje. To jsem z toho blázen. Když se podívám na ovládání, tak tady mám co? První, druhý tlačítko, to je mlácení, skákání. Potom mám select, ten nic nedělá. A potom mám teda start a to pauzuje hru. To je všechno. Tak mi to někdo vysvětlete. Já se nechci dívat na YouTube. Chci normálně hrát hru. Aby mám všechny pobít, jich tady je nekonečno, to je nesmysl. Já chci jít na hřbitov. Jasně bych měl jít nahoru na hřbitov. Ani nevymyslím, jak se chodí do dveří, jo, nebo co. Přece není normální. Jsou nějaký nuly. V prostředku. Ne, to prostě nic nedělá. Tak to teda netuším. Nekonečno nepřátel, to mě taky zrovna dvakrát nepotěší. Já se opravdu... To je takhle trapně, já se nechci dívat na YouTube. Asi budu muset. Ještě než to udělám, tak si to dám pro 4, abych viděl, jak to vypadá, jenom pro srandu. A nebo bychom mohli chvíli počkat, ono nám to ukáže, jak se to má hrát. Možná. Nebo taky neukáže. Takže já tady chvíli počkám. Freddy Krueger. Já jsem ten film neviděl nikdy. Viděl jsem nějaký starý film, ale to bylo někde v lese. Byl dobrý. No, jak se to jmenovalo, to teda nevím, ale je to taky známý. V nějaký boudě se tam něco dělo. No a tady mi to taky neukáže. Já se musím podívat na YouTube. To není možný tohleto. A nechám zatím běžet, kdyby se to náhodou umoudřilo a chtělo to ukázat, jak se to má hrát. Nighth Mare on Elm Sutter E.E.T. NES. To nemůže ten YouTube nikdy pobrat, takovýhle složitý vyhledávání. Navíc já ještě uploaduju video, takže to bude úplně hrozný. Něco to našlo. No samozřejmě, že on tam jde na hřbitov. On to má nějaký jiný barvy. Podíváme se na to. Tady to vypadá úplně jinak. Taký divný, ne? Je to taky na NES. Zkusíme tohle. No to je taky? No fialový nahoře to přece nebylo? To, nebo já už nevím. Stejně vypadá to. Nebo já nevím ani co vidím. Zkusíme to, uvidíme. Co nám to řekne, jestli nám to něco řekne. Takže já zase uploaduju to video, ježišmarja. Přetočíme kousek. Mi to ukáže, že půjde tam do té místnosti, ale to já stejně nepoznám jak. No, samozřejmě, že někde je. On hned vlez do toho prvního baráku určitě. Tady je začátek. Tady má 11, já tam mám 0.
jde sem, přeskočí. Přeskočí, přeskočí. Shooter, tomu se vyhne, jasně. A jde nahoru. A má 12. A to předtím neměl, když to vrátí. Má 0. Teď jde. A má 12. No, takže zase nic nevím. Jenom se potvrdilo to, že mám chodit do baráku. Tak nevím, musel nějak jako doleva, nebo musím tam stát úplně přesně. On to takhle pustí, já si to projednou ještě. Přeskáču. No to nebylo dobrý, to by klepne. No. A nikde tady nemám vidět životnost. Tak a teďka on šel a tady šel nahoru. Mně nefunguje šipka nahoru nebo co? Já nevím, to nejde, prostě nejde. Nějaký složitý jít do baráku. Select. Proč bych chodil do baráku s selectem? To je přece úplný nesmysl, když nahoru dolů, nebo nahoru to aspoň nic nedělá. Nahoru se musí chodit do baráku. A fialový to je taky. Ale ta postava mi přišla jiná, nebo je to úplně stejný, jenom mi to připadalo na tom YouTube jiný. Hele. Aha, už mi se asi něco děje. Ono se to tady jenom přeplo do tmy. Jak? To si opravdu mám ještě googlit, jak se leze do domu. To snad ne. To už ne. Dobře, jdu si googlit, jak se leze do domu. Dobře. Tak dáme si tam Google. Nedáme, ale to jedno, takže zase musím psát tenhle ten dotaz a se ho skopčím z toho. Ono to stejně nic nenajde, takže co? A ještě když uploaduju, zrovna jsem si říkal, dobře, můžu klidně uploadovat video, protože nebudu dělat nic s internetem. Samozřejmě. Jako vždy. Co tam mám napsat? How to enter building. Enter. Tohle můžu přepnout, ať to taky něco máte. Tohle to vypnu. Tohle to zapnu. Tak. Cheaty. Wiki. To je nějaký moc moderní web, tam nebude nic. To vždycky mají seznam těchto her. 10 záložek, cheaty, rady, návody, všechno a tam nikde nic není nikdy. No. První 3. Best level order. Nejlepší pořadí návštěv baráků. První 3 baráky v jakýmkoliv pořadí. Ten poslední až jako poslední. Hřbitov až potom. No takhle, první 3, potom poslední ten to šrotiště, potom hřbitov, Freddy House, ten rozbitej a potom nějaká střední škola nebo co. Baráky 1, 2, 3 jsou vždycky po každý v jiném pořadí. To je hezký, ale jak se do nich leze? No to mi tady neřeknu. To bude tak jednoduchý, že to nikdo nikde nepopisuje. A nebo máme nějakou blbou verzi hry, kde to nejde. To je taky možné.
Hele, tady je návod. Tady ty textové návody jsou úplně nejlepší. To píše vždycky nějaký fanoušek a napíše tam úplně všechno. Tak uvidíme. Enter buildings. No, že dám nahoru. No, teď na tom nic není. To prostě jenom nejde. No, takže mně to nejde. Z nějakého důvodu. Shadow Warrior, to může být za různý ty. Sleep Matter. Na horní části. Jsou 4 pro každého hráče. No, to víme. Když budu chodit, tak to zpomalí ten ukazatel, který mi ukazuje asi, že usnu nebo co. Kafe mi ho zase doplní. A když budu stát na místě, tak to půjde rychle dolů. Věci. Můžu mě 4x trefit, než umřu. Baráky. Na začátku, když začnu, tak jeden ze 3 baráků bude otevřený. Ale to se mění po každý. Aha. Ale teď on má otevřený dveře. To jako, já jsem neskoušel líst do všech, dobře, zkusím líst do všech 3 baráků. Třeba je jako nedostupný, ale není to na něm vidět. Jenom pro ně, prostě do něj nejde vlíst. Sice se mi to nezdá, ale možný je všechno. Takže do tohohle nahoru nejde vlíst. Tady jdu do dalších 2, to zkusím. Měl třeba zavřený dveře, tak bych to pochopil. Tady má taky otevřený. Vlezu tam, nejde to. Nahoru, dávám nahoru. Nejde tam vlíst. Skočím, dávám nahoru. To je blbost, to na tom videu nebylo. Tak jdu ještě do dalšího. No, teď to taky nepůjde. Taky to nejde. To je ta škola, ne? Nebo co? To jsem neměl ani jít. No tak mi to vysvětlete. Tak já to mám nějaký rozbitý. Podívám se na ovládání, to je nesmysl. Předtím jsem hrál přece toho Poujana. A tam mi to nahoru chodilo. Input. Standardní kontroler. To je 4x. Nahoru, šipka nahoru. No co by to tady jako jinak chtělo? Player 2. Numpad 8. Zkusíme to dát pro 2 a hrát s druhým. Tam tady Numpad 8, to je pro druhýho hráče, to je nesmysl. Tak mě zapte. A to vypnu, zapnu znovu. Pustil jsem to. Jo. Takže já to zkusím. Dát pro 2. Vidím, co to udělá vůbec. Jsme tam 2, dobře. Takže jdeme 2. Dojdeme k druhému baráku a do toho druhý hráč vleze. Jestli je to ovládání. Ještě nesmysl, ale... Tak, druhý hráč je tady. Jdu nahoru. Jak to, že jemu to jde? A mně to nejde? Jak je tohle to možné? To není možný. No tak já jsem z toho blázen. Já jsem z toho normálně blázen. F5. Spustím to. Pro jednoho.
normálně vlezu ke dveřím a jdu, dám nahoru a jdu. Mě zabije, to už známe. Tak, jdu. Ne. Jak to, že teď to šlo? A takhle divně. Nějaká kryptologie tohleto. Zapně klidně. Klíč? Prachy. Už teď sbírám klíče. No, to je velký ošklivý, hnusnej, fuj. To je nějaká cedulka. Vypadá jako rychlejší běhání. Co tady narodil znova mezi tím. A zabil mě. A už mám tamhle tu kost 10 v prostředku. Jsem si měl přečíst v tom návodu, co to znamená. Vzal, nějaký červený, ten asi nepůjde zabít. Ne, moucho. No, ale už aspoň tady něco můžu dělat. No, teď se setmělo. Přijde Kruger. Z pavouka se stala lepka s nohama. To jsou ty otočený tlačítka. Já si to snad budu muset otočit, opravdu. Já se zabiju bez tlačítek. To říkám. Pojď. No je silnější a vhodně. Dvojnásobně silnější. Ježíš, co to je? Můžu klíče, když si vemou. Mám jít do díry, jo. Zase nepůjde do díry. Teď mi to tam ukazuje, abych tam šel, tak tam jdi. Nemám vyzbírat všechny klíče, abych tam musel. Tam mám ještě 3. To jsou asi ty klíče. Sakra, jsem tam ale vynechal. No jo, ježišmarja, to bude ono. Au. A myslím, že jsou to jenom body nějaký. To není dobrý. Počkat, půjdu sem nahoru. Ježíš, se tam objevují takhle trapně. Už jsem myslel, že mě dostane. Tak mě dostane teď, tak. A se teda připojím. A přeskočím, nebudu se tady s ním zdržovat. Tak, jsem někde. Deset věcí mám sebrat. 9. Jsem něco sebral. Aha, ono to nebylo vůbec vidět, že jsou tady ty klíče ještě. Nebo jsou to kosti? Když nahoře to vypadá v té grafice, jako že je to nějaká kost. Ježišmarja. Teď, když už konečně jsem v baráku, tak mě tady začne zabíjet. On má jako vyšší životnost. Si viděl, že jsem strašně dobrý, tak už. Jako těmhle pěstičkama, kde mu to neubírá, mám zabíjet. Má jenom 3. No, jednoho opraštím a nic. Po druhý opraštím a ubyde mu. Takže dvakrát ho musím sejmout. Ne, teď jsem ho sejmout dvakrát a taky nic. Teď jsem na něj nedošáh. Můžu dostat nějakou větší ruku, delší. Pořád mu to nic nedělá. Ne, má být nějaká jiná taktika, no, oni zabijí za sebou. Nedošáhnu na něj. Sejme. Zkoušel zepředu. Nebo zepředu, když ho trefím, tak mu to možná ubere. Já se stejně odvážím jenom ze zadu. Ale on mě teďka netrefil. To možný. Asi protože jsem ho trefil první já. Skoč. Tě zabiju.
Nyní taky zabiješ. Teď tě vůbec nezabiju. No tak mě zabiješ ty. Kdybych do něj šel takhle úplně po Karlovsku a zabíjel ho takhle, tak to bude mnohem účinnější, než tady zkoušet ho zvrhnout. On klidně zbraná. A můžu zmydlit ve vzduchu, když je zaseklej. Asi. Nějaký kazeťák. Se asi probudím, že jsem pustil nahlas rádio. A jo. To je nějaký nože. Vyši. Pavouci. Jedna rána je tu, hej. Tamhle musím. Ten netopér se mi tam moc nelíbí. Tak když se člověk chce vyhnout všemu nebezpečí. A výsledkem je to, že je to ještě horší. Tak a teď já můžu do exitu. Vypadá jako, že tady bude exit. Co to je? Ježišmarja. Jau, to neřek, že bude hrabat až sem. Že aspoň dotknout bych se ho mohl. Tam dojdu. Takže takhle. A poznám, kam on poleze. Zdá, že to nepoznám. To je za opičárnu tohleto. Mám nějak přeskočit. Ne, mě zabíjí ty kuličky. Připojit. Jako ze začátku jsem ho docela zabíjel, ale to bylo na náhodu, protože on prostě náhodně někam hrabe. On teď hrabe tamhle, teď bude hrabat dál, nebo ne? Nebo hrabe vždycky dál. Teď hrabe málo. Teď hrabe hodně. Prostě náhodně. Tak nevím. Nebo jestli když stojím zády, že bude hrabat jinám. Hrabe furt k sobě. Blíž. Dál. Náhodně. Blíž. Blíž ještě. No, tak to nevím teda, tohle to se má dělat. Mě tam zůstal zahryznutý aspoň díl, kdybych mu stihnul dojít. Mě ani nezabije, já se stihnu zabít o něj, protože nedá se takhle rychle zabrzdit. No tak náhodně to musím nějak trefit. To teda opravdu nechápu. No a ještě, když už se tady nechám zabít, tak ho ani netrefím. No to byla asi náhoda, že jsem ho trefil. No, musí klíč. To je teda divný. Jdu pryč. Teď budu hrát druhý quest, jak se leze do baráku. Sem. A nebo nesmí na obrazovce, to je blbost. I v tom videu na obrazovce byl ten netopér. No tak já už tam zase nevlezu. Tam prostě nevlezu.
Nejde to. Nevím, jak jsem tam les. To teda opravdu netuším. Ne, vzdávám to. Když mě hra nedokáže poslat do dveří jednoduše tím, že zmáčknu nahoru, tak prostě s tím taky nebudu mít trpělivost. Takže já si řeknu, co o tom asi tak můžu říct. Tak zjevně je mi tam skrytej nějaký speciální krok, kterým se leze nahoru. Evidentně to jde, to jsme viděli, ale prostě dávám nahoru, zkusím mačkat dolů nahoru se zmačkáním i tlačítek a všeho šikmo. Nic to prostě nedělá. Nebo do toho baráku prostě nejde vlíst, ale to mi nešlo ze začátku ani do toho prvního. Mám asi zkoušet. Já jsem taky zkoušel ty první tři předtím a taky to nešlo. Pak jsem si myslel taky, že to nejde a najednou to do toho vlezlo. Takže nevím. Se ještě podívám takhle úplně nesmyslně zpátky. Myslím, že na to nepřijdu. Možná je to úplně jednoduchý, já nevím. To ještě zkusím do toho třetího, když tam psali v návodu, že je otevřený na jeden z těch tří. I když teda moc tomu nevěřím, protože podle mě, když mě by, takhle by měl vypadat otevřený, že tam můžu. Ne? Kdybych tam nemohl, tak přece nebude takhle otevřený. Nebo by mi to aspoň mohlo napsat. Nemůžeš sem vlíst, protože je barák otevřený, ačkoliv vypadá, že je... Protože je zavřený, ačkoliv vypadá, že je otevřený. Tak, nevím. Že ta příšera pode mnou, to je už úplný nesmysl, tady vymýšlí. Freddy. Takže ne. Grafika v pohodě, za mě. Proti tomu vůbec nic nemám. Ovládání divný. Nebo takhle. Ovládání by bylo v pohodě. Kdyby ty kolize těch nepřátel nebyly tak... A teď jsem byl úplně u něj a nezranilo mě to, až když on máchnul. Tak asi když on máchá, jak on máchne takhle dopředu a dozadu za sebe, tak potom je ta kolize velká okolo něj. Asi. No každopádně tohle je stejně. Tenhle boj, nebo nevím, jak se to má dělat. To bude zase něco úplně jednoduchýho, že jo? Ještě se můžu potom podívat na YouTube, jak se má zabíjet Freddy. Nebo ta ruka. Ale nejdřív si to zhodnotím, abych se strapnil, řeknu, jaká je to blbost, a potom se podívám na video a zjistím, Ježíši Maria, já jsem ale úplně tupej. Takže. Grafika v pohodě. Ovládání by bylo taky v pohodě. Vadějí mi tam tyhle ty kolize. Nebo ovládání, ono je takový prkemý. Ono jako nemůžu říct, že je něco úplně špatně, ale když chci třeba přeskočit nějaký nepřátelé. A je to trošku rozjížděcí, což tomu zase škodí. Jak bylo vidět, jak jsem tam zkoušel skočit na tu plošinku. Asi jsem ztratil tři životy, že jsem skočil vždycky vedle. Tak to je trošku problém. Ale stejně není takový, nevím přímo, není to takový akční, že to vždycky musí právě vždycky dobrzdit a čekat na to, ale ještě to vyzkouším, abych nekecel blbosti. Já chci třeba vyskočit a hned mlátit. Jo, tohle je ten problém. Že on zase než já zmáčknu a on natáhne ruku a pak praští dopředu a hrozně dlouho to trvá. Takže když na mě běží nějaký rychlej nepřítel, tak já nemám šanci, nebo musím hrozně před ním dopředu mlátit, aby ho to trefilo. Protože když už je u mě a já teprve začnu natahovat, tak mám smůlu.
No a evidentně to tady má být tak, že já musím jít do nějakých baráků. Tam musím se sbírat všechny ty kosti, nebo co to je, nebo klíče. Tady nahoře to vypadá jako kost. Nahoře to vypadá jako klíč. Pak můžu jít dál a tam je nějaký boss. Já jsem došel k té ruce. A tam prostě ta ruka náhodně vystřelovala dopředu. Do různých vzdáleností. Nepřišel jsem na to do jakých. Podle mě to bylo úplně náhodné. A ještě k tomu, když se zakousla do té země a to je jediná šance, kdy ji můžu trefit, tak okamžitě hned šla zase zpátky. Takže kolikrát, i když přilítla přímo přede mě, náhodou zrovna, tak právě já díky tomu, jak se pomalu natahuju a mlátím dopředu, tak než jsem to udělal, tak už byla zase pryč. A samozřejmě se zabijím i o to, když se jí dotknu, když už je zapíchlá v zemi. Že je hrozný. S tímhletím rozjížděcím ovládáním. I když zase tak hrozně rozjížděcí není, jo. Není zase tolik. Ale než to dobrzdí, tak přece jenom to chvíli trvá. No, takže tohleto... Nevím vůbec, jak se to má dělat. Podívám, zkusím, jestli na to nezapomenu, tak zkusím ještě se podívat na to video. Stejně tak s tím Krugerem, když se tam potom objeví. Tak jediný, co jsem vymyslel, že on když skočí, tak já přijdu k němu zezadu a jednomu majznu. Jenže toho majznu čtyřikrát a ono mu furt ještě nic, žádná čárka neubyde. To je taky šílený. A když už jsem jenom o pár milimetrů u něj, tak hnedka mě to zraní. Takže to je za prvý otrava, že to trvá tak dlouho a za druhá otrava, že se o něj zabíjím. Pak se ale zase stalo kolikrát, že on když... Já jsem šel proti němu. Praštil jsem ho a prošel jsem skrz něj a nic mi neudělal. Tak nevím, jestli mě zabíjí, jenom když seká. Ale podle mě to byla nějaká chyba spíš. No a takhle mám projít všechny ty oblasti, nebo většinou baráky, ale jsou to i další věci, další prostředí. No a pak asi zabít Krugera na konci a vyhrát. Jenže když já nemůžu vlíct do té místnosti, tak co mám dělat? No a... Ještě jsou tam dvě tyhle situace, jako noc a den. Ačkat, já s tím zkusím jenom projít, když neútočí. Jsem to nablikal. No tak mě to taky zabije, tak já nevím, proč mě to předtím nezabilo. Asi, že jsem mu trefil a pak jsem mohl projít. Že byl jako on zraněný. Jo, no. Nezajímavý. No, já než to natáhnu tu ruku, tak on už mě dávno sekne. Takže já začnu ve dne, nebo co to je. Že asi nespím, nebo že je to noční můra, tak asi proto. No a já usínám a až usnu, tak se dostanu do noci. Tam jsou všechny nepřátelé změněný a jsou těžší. Mají větší výdržnost. A potom někdy tam přijde Kruger a začne mě tady zabíjet. No a to je všechno, co asi o té hře vím, protože mě prostě nepustí do baráku. Takže netuším. Kolikrát jsem si říkal, že lepší je prostě vůbec se tady o nic nesnažit a rovnou ho takhle zabíjet. A je jedno, že mě zabíjí on, protože když se snažím, tak to dopadne úplně stejně a ještě vůbec ani netrefím. Takže takhle, budu ho zabít prostě úmyslně. No, teďka jsem ho třeba vůbec netrefil, snažil jsem se, vůbec jsem se ho netrefil a on mě trefil dvakrát. A když se nesnažím, tak je jasný, že mě trefí, ale aspoň já ho trefím taky. Možná. No, teďka on utek, nemůžu pokračovat, to zkusím ještě jednou, až umřu. Už jsem umřel. Tak ještě jednou to zkusím a zkusím do prvních třech baráků vlíct a zase to nepůjde. Protože mi to nedá spát, tohleto. A hlavní nevýhoda, tohle je třeba nějaká blbost, kterou jenom nechápu. A nějak to jde udělat, musí to nějaký tu dělat, že se tam nějak leze. Sice nevím, nějak, asi je to tak strašně jednoduchý, že na to nedokážu přijít. Ale dobře, ale nevýhoda hlavní, co mi tam přijde, kromě tady těch kolizí u těch bosů a polobosů, nebo Freddyho,
tak je to, že ty nepřátelé se tam objevují znova. Já je tam vymlátím. Třeba tady venku bych to ještě pochopil, ale když vlezu do toho baráku a já tam vymlátím na jedné plošince a hned se tam vrátím, tak už jsou tam zase znova. A nebo ten nepřítel jede, ta plošinka prostě má někde konec a ten konec je za obrazem. A ten nepřítel tam jede, já ho přeskočím, on zajede za obraz, já se tam vrátím a on už tam není. To je zase ta lepší verze. Ale lepší, úplně nejlepší by bylo, kdybych když je zabiju, tak aby tam už potom nebyli a nemusel jsem je zabít znova. Nebo by mě tam neohrožovali vůbec. Už po druhý. Takže ještě jeden pokus, než se podíváme na YouTube. Takhle to dělal na tom videu, přeskákal to. Se vyhnul. Tady byl s tím tady topírem a vlez dovnitř. Nic, nejde to. Proč to nejde? Dobře, je to ten jeden zavřený barák, je to nesmysl, když je otevřený, to vidím. Jdeme do dalšího. Nejde, jdeme do dalšího. Já prostě neumím dát nahoru, nebo já nevím, abych vlezl do baráku. Nejde. Prostě nejde. Nebo na nějakým pixelu to může jenom jít. To už tady hledám blbosti. Prostě to nejde tam vlíct. Nahoru, nahoru, nahoru. Držím, čekám 3 hodiny, než tam vleze. Nic. Takže nevím. Netuším, podíváme se teda ještě na video. Tohle to skreju. Podíváme se na video. Jak zabije bose tu ruku, to mě teda zajímalo. Tak tady jsem byl. Nějakým zázrakem. On má nějaký střílení, kde to vzal. A jak? Jak střílel? Zpátky. No prostě nějaký střílení. No to se nedozvím. Tady to. Tohle, když se bere, tak asi začne střílet. Ale čím? Podíváme se na návod. Ovládání. Doleva, doprava chodím. Nahoru vlezu do baráku. Dolu skrčím se. Tlačítko A, skok. Tlačítko B, mlácení. Select, nemá funkci. Start, pauza. A tak se musí střílet tím mlácením. Že bych od té doby, co jsem sebral tu ikonku, nemačkal mlácení, to je nějaká blbost. To je úplnej nesmysl. A stejně to nemůžu vyzkoušet, protože nemůžu vlíct do baráku. Ještě se tady podíváme dál. Nějaký rady. V každém místě, kam vlezu do toho baráku, musím sebrat všechny kosti. Tak jsou to kosti a ne klíče. Abych mohl jít dál, nebo bojovat s bossem. Otevřou se náhodně. Tyhle baráky jsou listed, nějakým seznamu vylistovaný, vypsaný. Jak jsou, kde jsou vypsaný? Prostě tam asi jsou náhodně rozmístěny. Otvíraj se náhodně. Což znamená, že když začneš, tak jeden ze 3 baráků bude otevřený. Ale mění se to v každý hře. Takže v jedné hře můžete mít první barák zablokovaný. V další hře 3.
Takže on má otevřený dveře a je opravdu zablokovaný a ani to ta hra nenapíše. Barák 1. Freddyho rukavice, nebo co to je. Akrobat. Nejlepší bojovník akrobat. Nevím, kde si beru bojovníky. Strategie. Stůj na levý straně. Boj je velmi jednoduchý. Jo, Freddyho jako ta rukavice, jako ta ruka na konci, co tam chňápe. Ruka přijde za tebou. Jenom čekej, dokud nepřijde dost blízko. A potom hoď voštěp. Jaký voštěp? Co to plácat? Tady jsou věci. Kafe, rádio jsem sebral, to mě probudí, ano, to, na to jsem přišel. Pošle mě to do skutečného světa. Běžící ikonka. Staneš se akrobatem. A to asi dostanu ten voštěp, ale jak ho hodím? Asi pěsťovku. Ale teď jsem ho měl a měl jsem pěsťovku. Možná musím držet. To mi tady ale nenapsal. Vlastně, já jsem se změnil, jo. No, nevím. Vyhledáme si javelin. Bčko. Můžu házet javelin. Oni se mě chtějí udělat úplnýho blbce, ale. Vypadá furt stejně. Jak zjistí, že je javeliňák? Dobře. Dobře. Chtěli jste to? Já to nechtěl. Já už jsem to chtěl ukončit. Takže jeden barák se tří. Hra mi to nijak neřekne. Skvělý. Tenhle mu první možná. To je ale blbost. Vždyť já, jak jsem do toho baráku vlez, tak mi to ze začátku taky nešlo, až po chvíli tam vlez. Neboj, dobře. Je mi to úplně jedno. Kdo ví, co se tam dělo. Takže první barák, nahoru a jde to. Já se to ještě naučím hrát, ne? Tak tohle vidím jako druhou naprosto šílenou chybu a nedostatek hry. Že to nechá otevřený dveře klidně. A vůbec to hráči neřekne, že je to zavřený, že tam nejde jít momentálně. Kdyby ty dveře byly aspoň zavřený, to bych očekával. Nebo kdyby aspoň ta hra napsala, sem teď nemůžeš. No a teďka já mám toho javeliňáka. A nemůžu házet javeliny. To už bych nějak vyřešil, možná nevím. Asi nevyřešil, si myslím, ale... dobrý. Tady vyzbírám. Nemusím, protože s tím tam budu muset znova. Co bych ho schodil dolů toho pavouka? No, tady tady znova je ten, který už jsem zabil. Seberu klíč, ne, kost. No a teďka jsem usnul. Nevadí, bude to jenom trošku těžší. Tady jsou dva klíče, ale já musím stejně ještě nahoru. Toho asi zabíjet nebudu. Dobře, projel jsem se na jeho hlavě. Tak. Jsem dál. Taky zabít nebudu, evidentně je to zbytečný. Když už mě zranil, tak ho taky zabít nebudu. Teď se probudím. Stejně mi to divný, když já jsem procházel všechny ty tři baráky au. A nikde to nešlo dovnitř. Nesmyslně lítající kůdla ze zdi mě tady zabije.
se nedá skrčit a nic. No, tak teď bych měl být javeliňák, nebo akrobat teda. A mít ten javelin, což nemám. Takže tady bude další konec. S tou rukou. Mám být tady a zabíjet jí tím boštěpem. Skvělý. Hele, mezerníkem se měním. Přepínám formy. Aha. Ale to mi v tom návodu nepsali, ne? Počkej, mezerníkem? Co to je za nesmysl? Jakým mezerníkem? No, možná jsem si někdy předělával s select. No nic, budu to řešit. Select, že bych si předělával na mezerníka. To si ještě potom uvěřím. Tak pojď, ještě jestli mi to řekne. No, tohle by měl dát život, dobře. No a jdeme do dalšího baráku, takže já půjdu do toho zpátky. Teď už se nemůžu přepnout do javeliňáka. Se tady to pomalý natahování pěstičky. Takže teď se zkusím vrátit. Aha, jsem byl v prvním baráku. A už ani nevím, kde jsem. Nevadí. Takže tady jsem byl. Ani to není nějak označený, jako že jsem tam byl. To je další nevýhoda. Tak, tady je druhý barák. Nejde tam blíst. Tak zkusím do třetího. Nejde. Zkusíme do dalšího. Tam byl ten návod, do kterých se má chodit. Tak ty první tři asi nebylo jako do prvních třech, ale do jednoho z těch tří. No, či potom už nevím, co tam bylo. Zkusíme sem. To nejde. Teď jsem usnul. Zase, šutr stojí na zemi, nic mi nedělá, já jenom jdu k němu, dotknu se ho a zraní mě to. Na hřbitov to taky nejde. Myslím, že další byl úplně ten poslední. To šrotiště. To je tady. No, ale tam to nejde. Tak já opravdu nevím. Tohle je nad moje síly, když nemůžu do žádného baráku. Teď mě přepadne Kruger, že jo? Budu tam s ním muset blbnout. Nebo ani nebudu, protože konec. No takže opravdu nevím, jako měl jsem snahu tuhle hru nějak ovládnout, aspoň si ji zahrát a někam se dostat, ale opravdu ona nechce. No. Takže já už jsem ji zhodnotil, ale jaký tomu mám dát hodnocení, to rozhodně nevím. Protože na začátku, nebo než jsem to teď ještě jednou zkoušel, tak jsem přemýšlel o odpadu. Ale asi ne, protože nějaký systém to má, jenom jsem ho nepochopil. Dokonce to jde pro 4 hráče, to je teda jako mazec, to ještě můžu vyzkoušet. No, opravdu 4 na jednou můžu hrát. To je šílenost.
to musí být jednodušší. Tak to je zase super, no. A co když usne jenom někdo? Protože já chodím, tak mi to bude ubývat později. Oni usnou dřív. No takže všechno jsem k tomu řekl, ale chtěl jsem tomu dát odpad teda. Potom jsem zjistil, že nějakou taktiku divnou to v tom má. Takže tomu odpad dávat nebudu, budu tomu dávat průměr. Třeba mi to někdo vysvětlí v komentářích, jak poznám, do kterého baráku můžu jít, když vypadají furt stejně. A když už konečně vlezu do jednoho z těch tří, tak jako kam mám vlíst potom, když už mě to nikam nepustí. Tak nevím. A ty zápory, co jsem tomu říkal, to je tohle jedna, že nevím kam mám, do jakého baráku, i když jsou všechny pořád viditelně otevřený, ani mi to nic neřekne. Kdyby mi to aspoň napsalo, že jo, takže já dám nahoru a napíše mi to, sem teď nemůžeš. Dobrý, tak se tam nepokouším vlíst a jdu jinam. A ono to nic nenapíše, tak nevím, jestli jako dávám dobře nahoru, dobře tam lezu, nebo co. Nevím. A potom ty kolize šílený, který teda možná nebudou problém, když... Ale u toho Krugera budou, u toho bose ne, když jsem se změnil v toho javeliňáka a zabíjel ho tím voštěpem. Tak tam to je asi v pohodě. Nevím teda, co další bosové na to budou říkat, ale když mě přepadne ten Kruger, no tak tam je to furt o ničem. To bych chtěl jsem se podívat na video a zjistil bych, že to dělá nějak úplně jinak asi. I když tam, když mě přepadne, když se nemůžu měnit do dalšího hráče, tak mám stejně smlouvu asi. Ale chtěl jsem se ještě podívat, jak mám mapovaný ten mezerník, co to je tady za speciality. No já mám opravdu select na mezeru, no tak to se potom nemůžu divit. Každopádně já si vedám teda základní ovládání je select. No to je základní ovládání, tak já už ani nevidím. Select má být na mezerníku. Já jsem zvyklý na shift. No nic. Každopádně i v tom návodu bylo napsáno, že select nic nedělá. A najednou se tady měním v různý ty. Takže já tohle to vypínám. Stálo mě to teda nervy. A ještě se podívám tady, než budu losovat hru na příště, tak se podívám tady na to. Ten důkaz ovládání, kde to bylo? Control, to jo. Normální teenager, když jsem. Select nic. Shadow Warrior, select. Vybírej mezi Dream Warriorem. Dream Warrior ikonách. Ale já jsem byl normální teenager. A když seberu tu ikonku, tak se vůbec nic nezmění, ale najednou jsem akrobat a můžu používat select na měnění těch forem. Jo. Je to teda divný. Kdybych se rovnou do něj změnil, tak to pochopím. Ale já jsem byl pořád tady ten teenager stejný. A tady select není popsáno, že má najednou jinou funkci, když už můžu měnit podobu. Záhada, záhada. Ještě se podíváme tady na ty... Počkat. Kde tady bylo to... No tady nebylo to pořadí, to bylo někde jinde. Kdo ví, jestli to byla pravda vůbec. Kódy na nesmrtelnost. Pipy. Někdy je lepší přeskočit nepřátelé, než je s nima bojovat. No, to je krátký, tady většinou bývají ty návody hrozně dlouhý a tentokrát je to docela krátký. No. No, takže nevím, tak to jsem si moc nezahrál teda. No nic, jdeme losovat další hru. Takže já si sem dám seznamy. Tady tu noční můru, což opravdu byla pro mě noční můra, vymažu. Snížím tady počet 45, 24 a vylosuju platformu. Tak.
Lynx. Ten už tady dlouho nebyl. Takže vezmeme si Lynxe. A doufám, že si teďka vylosuju nějakou hru, kterou si už konečně normálně zahraju. Na tom Lynxu teda jako mám trošku pochyby, ale vidím tady třeba Toki, to by se dalo hrát. Takže i ten minulej Rigar, myslím, že to byl Rigar, se to jmenuje Rigar, jo, se dal dobře hrát. Tak doufám, že tady vylosuju něco, co, kde bude líst do baráků normálně. Tetris by Bastian Schick. Tetris. To se bude dát hrát, doufám. Nic moc teda jako hra. Ale ono taky záleží jaká. Tetris může být super. A znám jeden super na Amize. Tetris Pro. Pak udělali novou verzi a ta stála za prd. Jsem si ji hned stáhnul, protože je to můj nejoblíbenější Tetris na Amize. Vošklivější a hroznější než ta původní verze. No, takže tady máme nějaký Tetris. Vylosu náhradníka. Číslo 1. Kung Fu. Hezký název. Už jsem ho někdy slyšel. Asi jsem to někdy jako náhradníka vylosoval už. Ale nevím, co to je. Ani jsem to snad nehrál. A druhý náhradník. Ninja Gaiden 3. Ancient Ship of Doom. Kde ty Ninja Gaideni a ještě ty druhý? S tím psem, jestli to není on. Mě nikdy nechytli, ale jsou to docela jako hratelné hry. Takže vylosováno máme. Tady na tom odkaze si můžete podívat na videa, který jsem všechny nahrál. Je to i v popisu jako klikací odkaz. A můžete podpořit nějakou platformu, která se bude častěji losovat, anebo mít hru na přání. No a já příště budu hrát na Lynxu Tetris, což budu hrát hned za chvíli, protože já si chci něco zahrát a tady ta noční můra byla noční můrou. A vůbec jsem si nic nezahrál. Takže já jdu hnedka teďka nahrávat další video.